Každopádně pokračujeme jedním velkým úspěchem českého fotbalu, a sice nominací na nejkrásnější góly uplynulé sezóny na evropské scéně. Tři české stopy najdeme ve výběru nejkrásnějších gólů uplynulé sezóny UEFA. Na neštěstí ve dvou případech byli zástupci tuzemského fotbalu spíše diváky. Ať už při parádní trefě francouzského mladíka Enza Milota na Euru 17-letých, nebo při kombinaci hráčů Chelsea ve čtvrtfinále Evropské ligy proti Slávii. Víc než dostatečnou náplastí je ale gól Kateřiny Svitkové, která jako jediná žena zaujala experty UEFA. Její dalekonosná rána do sítě Bayernu ve čtvrtfinále ligy mistryň neměla chybu. Na vlastní oči ji navíc v Edenu sledovalo přes 6800 diváků. Já jsem z toho podnajata. Jsem v životě nehrála při tolika diváky. A ty fanoušci byli skvělí a pro tohle my to hrajeme. Pro tohle prostě trénujeme každý den. Se omlouvám. Není se za co omlouvat. Teď si to srovnejte s reakcí Lionela Messiho, který nakonec hlasování fanoušků o nejhezčí gól sezóny vyhrál. Tomu přímému kopu můžu říct jen to, že to tam zapadlo nádherně. Snažil jsem se tam míč poslat a měl jsem štěstí, že se to podařilo. Suchar. Jako nevím, Messi je Messi, ale mě ten gól Katky přišel hezčí prostě. Co? Nádhera, krásná paráda, gratuluju k tomu. A mně se hrozně líbí ta radost, že ležíš na dně a na tebe skáče 9 holek. Bych to tam rychle ošmatal. Ne, tohle je paráda. Tohle je fakt nádhera. A možná tady ta ženskost mohla být trošku jako tlačovaná jako dopředu, jako víš, že... Nevím, jak to myslíš. Tak jako za mě klobouk dolů, že to jde takhle ukopnout. Jako, no právě. Se nechci dotknout jako žen, jako, ale tak to je prostě paráda. Tak hlavně já jsem tady jako hrála léto s klukama a myslím, že jsem patřila jako mezi nejlepší mezi těma klukama. Takže já si pořád stojím za tím. Mě chápu, že nemůžeme hrát s chlapama v jednom týmu, protože samozřejmě ta síla, ale myslím si, že dovednost máme kolikrát. Někdo má prostě lepší než ty chlapy. Mě teda nemůžu úplně hodnotit, protože jsem to nikdy nezažil, jakože bychom hráli mixovaně nebo proti holkám, to je zase, myslím, to. Ale chodil jsem hodně na tréninky holek za něma, a ale teď jako opravdu vážně, a mně přijde, že máte jako větší srdce, člověče. Mně se líbila ta reakce právě, jak se tam tak krásně rozbrečila, mě tady vrhkly slzy do vás. Mě to taky pohlo. Jsem to viděl, jako jo. Že máte větší srdce a to bylo tam vidět. No, to je pěkný. Protože málo který fotbalista se po takovým gólu rozpače, jako, takže jsi dobrá, že to... Ještě ty lidi, a hlavně ty ani vlastně se o tom gólu nebavila, ty se zbavila o těch divácích, no. To přijde jako super. Jak jsi to vůbec kopla technicky? Z kolika to bylo? Tak 35 metrů možná? Tak jak to tam jde takhle dokopl? Co, nártem? Já mám ránu, já mám fakt ránu. S tebou se blbě hádá. Tak jako škoda, aby si to ráda s tebou rozdala na hřiště. No. Petr asi taky. No, to je výzva. To je. Já si prostě stojím za tím, že jako... Nemáš ránu asi, no. No, ale i celkově jako po ty technické stránce. Nemáš šanci vůbec. Myslím si, že by to si může, to se ti zdálo dneska ráno, nebo... Technicky absolutně nemáš šanci vůbec. Jak se cítila vůbec v té společnosti Messi, Ronaldo, Rakitič, Pedro? To, já jsem to nějak jako úplně nevnímala. A jediná dívka nebo dáma? No, jako to mě se těšilo nejvíc, ale paradoxně já jsem to nevyhrála, tu anketu gol v naší lize mistrů. Jsem byla se až na pátém místě, takže... Ale o to víc jsem se teda cenila, že mi vybrala jako ta UEFA. Skorumpovaný, ne? Teda, tak je, tady jsi byla jediná žena. Vyvažovali genderově. Ano. Tak jako... Musíme tam dát jednu ženskou, ty ve. Co tam mají tu Češku? Tak... No dobře, no. Byla to Messi a druhé bylo Ronaldo? No. Ale tak jako asi málo hlasů jsme posílali. Kolik jsi tak mohla dostat hlasů? Já si myslím, že rozhodně více jak 5000 ne. Možná max 10, ale ani náhodou. Františku, poslal jsi korespondiát? Na UEFu. Zapomněl. Já si myslím, že jsme mediálně udělali chybu, jako teďka, protože já o tom nevím.
Ty to víš, až když už je já to... Já jsem se to teďka dozvěděl. To je marketingová Česká republika, marketingová chyba, protože to jsme měli dát klidně do zpráv a pojďme hlasovat. A já si myslím, že my jako republika jsme zajímavostí v tom, že my opravdu tady uděláme mistrovství světa v házení toaletním papírem a bude plno. Fakt. Ne, v tomhle ale nikdo to nebude vědět. Ne, v tomhle my umíme držet a já si myslím, že kdyby se to vyspravilo. Já se obnovím, já to fakt pravdu, nevěděl. Máš jako. Pravdu, to by lidi hlasovali. To si myslím, že by hlasovali lidi. Jako my jsme v tomhle Češi zase jako hrdí. A chtěli bychom tam tu babu mít před tím mesím. Ale jako jestli ještě můžu říct, tak můžeš, vlastně... Můžeš, no, tady můžeš říct, jako všechno musím, jo, ale mě dneska do řeči, jako. Já jenom, jako mě totiž ani... Pro mě to bylo neskutečný fakt hrát před tolika diváky. Hlavně pro mě slavistický fanouškové jsou nejlepší. Mm-hmm. Fakt je mám ráda, hlavně ten kotel, děkovačku po zápase, to je prostě pro mě tribuna, boží. Tyhle, ale jako v tom týdnu... Tribuna Sever. Nebo sever. Sever, no. To jak to zavírají furt, jo. Jak tam sedí ten Ku Klux Klan, ty. No, v tom týdnu vlastně se pro mě událo hrozně moc věcí, kdy bylo vyhlášení fotbalisty roku a i fotbalistka roku, kterou jsem vyhrála. To se taky nikde moc nemedializovalo. To je pravda. Nikdo to taky vůbec neví. Bylo mi 23 let, což je jako jedno. To taky nikdo neví. No, v ten den, co jsem dala ten gól, ale hlavně dokázali jsme remizovat s Bayernem Mnichov. Byli jsme po třetí ve čtvrtfinále Ligy mistryň. Po třetí jsme neprohráli na našem stadionu. Hráli jsme tam s Leonem, který vyhrál 6x Ligu mistrů, teďka za sebou, po čtvrtý. Remizovali jsme tam 1-1 s Wolfsburgem, který je asi 5x ve finále vždycky s tím Lyonem. A teďka jsme dokázali remizovat i s Bayernem Mnichov. Že fakt, a jsme 6. v Evropě v koeficientu. No, to a vůbec vidět, to nikdo neví. Češi... Já to vím, ale máš pravdu, že možná neví, jsme jediný dva tady. A teďka všechno, co ty řekla, Vojta Nouzák vystříhne. Aby to bylo vyvážené. Aby to bylo vyvážené. Takhle si moc nahoře už. Ale dokazuje to, že to prostě v nich ne, je. To je že super, to je paráda. Umění stejně jako v těch chlapech tehda, v těch 60. letech, co já pamatuju, že to tam je a mají tu Ligu mistrů a tak dále a tak dále. Se o nás než se to potom zase zkazí, že jo. No. Super.